Zdravím všechny faninky a fanoušky Premier League. Je tady opět váš, doufám, oblíbený pořad Premier Club Extra. Pořad, kdy vy se ptáte, posíláte na vaše otázky a my se na ně snažíme odpovědět. A ani dnešek nebude výjimkou. Jsou tady opět se mnou tři mý kolegové. Zdeněk Zlámal, Filipo Gigi Ravica a Karel Tvaroch. A když už jsem mluvil o tom, že posíláte otázky, tak já nebudu dlouho váhat. Podívám se rovnou, která přišla jako první, respektive ta vybraná. Ptá se Petr Chvojka. Timo Werner zpátky v Anglii. Myslíte, že pod Angem, myšleno tedy Postecoglem, konečně probudí ten potenciál, co v sobě měl? Pro Spurs dobrý přestup s případnou opcí, 15 až 20 nic neriskují a můžou jen získat. No, je potřeba říct, že jde tedy o hostování v tuhle chvíli a pokud se Timo Werner osvědčí, tak by mohl znova v Londýně zakotvit, i když to první kotvení se moc nepovedlo. To byl trošku příliš silný průtok a Timo se v Chelsea neuchytil. A nemůže to nechat Bobby na člověku přece jenom nějakou známku? To je město, které mi tolik nesvědčí, nešlo mi to tam? Tak do Chelsea on přicházel jako velká hvězda, bylo tam velké očekávání a tím pádem velký tlak. A to si myslím, že on v té Chelsea nezvládl. Vlastně myslím, že ani nedal spoustu gólů, spoustu šancí, pálil, co si tak dobře pamatuju, ale tady tenhle přestup nebo tohleto hostování s případným přestupem mi docela dává smysl. Pro Spurs nemají co ztratit, přijde na hostování, doplní útočnou sílu a pak se to nějak vykrystalizuje a jestli se osvědčí, tak bude stát 15, 20 milionů a myslím si, proč ne, ale určitě bych od něho neočekával, že to bude striker číslo jedna a bude mi dávat 20-30 gólů. Ale poměr cena a jeho nějaká kvalita nebo doplnění kádru, proč ne, a myslím si, že pro Spurs dělají chytrý krok. Fakt je, že on musí taky trošku ubrat z toho, co sám o sobě ví nebo co si představuje, že bude, protože ani v Lipsku to nebyla žádná velká slava, když se vrátil zpátky do svého oblíbeného klubu. První sezona 9 gólů, teď jenom 2 v té probíhající. Pravda je, že byl zraněný, že toho neodehrál tolik, ale už ani v Lipsku není tou mašinou na góly, takže nemůže přijít jako já jsem ta hvězda a teď se tady posaďte na zadek. Nemůže, nejsou, nebo neměly by od něj být taková očekávání a to by mu mohlo vyhovovat. Na druhou stranu si myslím, že hra Tottenhamu by taky jemu vyhovovat mohla, protože je hodně rychlá, fluidní. On je teda extrémně jako rychlej hráč, s tím zakončením měl vždycky tak trochu problém, ale já si myslím, že Ange Postecoglou jako nám už ukázal takové věci, že i Timo Werner by se pod ním mohl podle mě po druhý jako znovu probudit. Tohle bylo mě strašně důležitý, protože když si vezmu třeba Los Elza, který do toho teďka zapadl, jako kdyby z ničeho, když si vezmu Sara, to samé, Bissouma, který vlastně takový jako zapomenutí hráči, o kterých se mluvilo, že teda asi na tento tenem nemají, že se nikdy jim nepodařilo úplně zabudovat do toho kádru, tak ten Postecoglou má takovou, řekněme, auru a vlastně dokazuje to i na tom hřišti. A právě jsem četl takový jako zajímavý článek, který si pohrával s, jako, až mi to přišlo jako takové mírně ezoterické, ale prostě, že ta jako pozitivita, to, co v tom Tottenhamu teď je, takže by mohlo ještě, řekněme, nějakým způsobem nastartovat Wernera, ale Míro, ty asi víš z nás nejlíp, vzhledem k tomu, jak máš nakoukanou Bundesligu, že to bude sakra těžká práce. No, bude to sakra těžká práce i z toho důvodu, že Timo Werner opravdu od začátku kariéry, i když byl výborný střelecky v Lipsku, tak měl problémy s tím dát gol z vyložené šance. Mně někdy přišlo, že na fotbal až moc rychlý. Že ty nohy jsou příliš rychlý na to, aby hlava dokázala zpracovat to, co se děje. Já vím, že to vypadá absurdně, ale skutečně přišlo mi občas, že vybere vyloženě špatné řešení. A nevím, jestli se v tomhle věku ještě může změnit nebo tu hlavu trošičku poštelovat jiným směrem. Ale teďka mi napadlo, Mo Salah měl stejný problém ze začátku kariéry. On byl extrémně rychlý, ale co si ještě takhle pamatuju, pálil ty šance. A pak vlastně až postupem věku se uklidnil a vidíme, jaký je teďka hráč. Ale tím nechci říct, že on bude stejný případ jak Mo Salah, ale jak ty říkáš, on je extrémně rychlý a i já třeba, když hrají amatérský fotbal, tak mi to na tom hřišti taky připadá někdy rychlý. A pak, když to vidím v televizi, tak jsem nejpomalejší hráč na hřišti. Hele, ale za pár let to bude připadat ještě rychlejší. Jo, ale teď si vezmeme tu jeho rychlost. Není to určitě sranda, ale kluci, jak říkali, Anč, když ne Anč, tak už bych pak na ním zlomil hůl. Je pravda, že Postecoglou má výborný přístup k hráčům. On je takový táta, mi to přijde na té lavičce. Takže tohle by mohlo pomoct i trošičku nahlodanou psychiku postavit zase zpátky na nohy, protože ono to přece s tebou musí zacvičit, když seš dobrý fotbalista, jsi německý reprezentant. Dáváš dost gólů v Lipsku a pak najednou se ti úplně,
Ne, že úplně, ale přestane se ti dařit tak, jak ty bys chtěl, a ty kolikrát ani sám nevíš, co s tím. Je to tak, já si myslím, že v jeho případě jde i hodně o to, do jakých šancí se dostane, protože když si vzpomenu na Chelsea, 3-4-3, James Chilwell, extrémně hodně centrů, hodně centrovaných míčů a jemu spíš vyhovují balony po zemi, do běhu, do tahu a myslím si, že právě v Tottenhamu, v tom herním stylu, který je teď, tak by to jako mohlo jako být dobrý, třeba se za měsíc jako podíváme zpátky a nebude to tak, jo, ale já bych mu věřil právě v Tottenhamu, protože nikde jinde si ho teď v Anglii úplně jako představit neumím. Podíváme se na další otázku, když jsme teda odbili Tima Wernera. Richard Kříž se táže, či Bournemouth je letos jedním z největších překvapení v Premier League a to hlavně díky svému novému kouči Antonimu Iraolovi. Myslíte si, že můžou třešně vyšplhat až k příčkám zajišťujícím evropské poháry? No tak pokud jde o tu druhou část otázky, tady bych to zahájil já, ne. Protože přece jenom to ještě hodně daleká cesta a Bournemouth podle toho, jak já ho vidím, několikrát jsem ho letos komentoval, tak ano, určitě šli herně nahoru, ale pořád kádr není zdaleka tak kvalitní na to, aby mohli hrát pátý, šestý flag. To musím plně podepsat, předpokládám, že i vy a stačí jenom se podívat v rámci naší krásné kabiny a představit si, které další kluby by vlastně Bournemouth musel předskočit, aby se dostal na nějaké to, řekněme, sedmé, osmé místo, uvidíme, jak se budou ještě posouvat ty kluby, ale jako za mě určitě ne, kvalita na to není, šířka kádru na to není, spíš bych očekával v tabulce mírný pokles, když už něco. Jo? No, já když jsem to četl, pan Kříž je hodně teda optimistický a bylo to hodně za mě takový bláhový, já to, jak říkáš, ne, tak to ještě třikrát potrhnu. Tam ta konkurence, fakt, když se tam podíváme, to je, ty týmy jsou úplně někde jinde, co se týče kvalitou kádru a z toho dlouhodobého hlediska, jako je Premier League dlouhá, náročná, nemají šanci. A myslím si, že spíš Iraola bude tam delší čas a ten Bournemouth bude, nebo jejich cíl je stabilizovat je ve středu tabulky. A tam si myslím, že všichni fanoušci, majitelé a celá komunita v Bournemouthu bude spokojena. Jo, takový to hrajeme desátý flag a občas poškádlíme i někoho velkýho. A občas porazíme Manchester United 3-0. Tak. Já jsem říkal velkýho. Tak já furt žiju v tom, že jsme velcí. No. Ale je tu ještě druhá věc. Bavíme se o tom, jak je na tom Bournemouth letos a fakt se na to dá koukat. Jenomže, co když odlákají pana Solankyho? Chtěl jsem právě na to narazit, protože to číslo 9 v podobě Dominika Solankyho jim opravdu jako zatím dělá sezónu, bych řekl. Má neuvěřitelnou formu. Já si myslím, že přes zimu ještě vydrží a že když už tak v létě, ale jako bohužel pro ně Premier League je tak kvalitní, že možná v jiný soutěži, když má 9 takovou sezónu, obrana je organizovaná, tak by to třeba mohlo být na nějakou top 6, ale v Premier League bohužel to prostě nestačí, protože ta konkurence je enormní. A teda je fakt potřeba smeknout před Iraolou, abychom nezamluvili úplně ten začátek otázky, protože fakt už jenom to, že tam přišel vlastně jako první neostrovní manažer vlastně v historii Bournemouthu, fakt jako skromného klubu je potřeba říct, stačí se podívat na jejich skromný stadionek, tak prostě už ta očekávání, ten tlak, nebylo to pro ně nic lehkého, ze začátku výsledkově špatné, dělali fakt jako obrovské hrubky, kterými jako darovali spoustu gólů. A potom, jak se to vyladilo, jak o tom samotní hráči mluvili, že vlastně potřebovali, aby si to nějakým způsobem sedlo a že si to sedlo, že ti hráči vlastně na tu hru přistoupili, tak už to si myslím, že si zaslouží velký potlesk, protože fakt se bavíme o Premier League, která je čím dál tím vyrovnanější a i ten Everton, který samozřejmě měl odečteno 10 bodů, tak předvádí fantastický fotbal. No tak možná nebude sám, že jak se tak povídá. Zdravíme do Forestu. Ale je tam ještě jedna důležitá věc, že Iraola možná pro to anglické publikum přicházel jako no name. Ale ve Španělsku má velmi dobré jméno a už si taky něco vyzkoušel na té nejvyšší úrovni a vůbec ty jeho svěřenci nehráli špatně. Nehráli, ale já ještě teďka přemýšlím vlastně, jak se management Bournemouthu zachoval, že vyhodili vlastně O'Neala z úspěšného trenéra, který vlastně dovedl k záchraně a ten začátek si opravdu nepovedl a prohráli i z Wolves proti jemu bývalému trenérovi. Takže tam si myslím, že byli hodně všichni nervózní, ale kredit jim, že jim věřili té cestě, věřili tomu Iralovi, dali mu ještě ten prostor a teď se to všechno otočilo, ale já jsem už byl taky na té straně chvilku těch fanoušků, proč vlastně vyhazovali toho O'Neala, když se mu ve Wolves tak daří a přivedli, nebo byl to veliký risk za mě, který ale teda dneska už můžu říct, že jim vyšel. No tak vyšla nám i odpověď na tuhle otázku a můžeme zvesela přejít na otázku další. Tentokrát od
Petra, Šilza může absence Manchester United v Lize mistrů a Carabao Cupu pomoci, aby se ve zbytku sezóny protlačil na příčky zajišťující účast v evropských pohárech, nebo si myslíte, že pro ně je už sezóna ztracená? No tak hádejte, s kým tohle začnu. Tak pojď, Bobby. No já v tom hrozně doufám teda. Já strašně doufám, že se budou soustředit jenom na tu Premier League a z toho osmýho místa se posunuje výš. Teď jsem mluvil jako fanoušek, tak teď budu mluvit jako nějaký jako... Odborník. Odborněji. Neboj se expert, toho slova. Expert, dobře. A to já už... Já do první čtvrky nevidím. Bohužel je nevidím, musím být na ně kritický, protože ten kádr se mi nelíbí, jak je poskládaný. Ani nevím vlastně, co chtějí hrát. Spoustu těch zápasů vyhráli vlastně ze štěstím a jsou tam daleko lepší vedené týmy, než je Manchester, a musím to říct, já budu rád, když budeme třeba do 6. místa. Mm-hmm. A když se bavíme o tom, že upudou zápasy právě kvůli tomu vypadnutí z ligy mistrů, z ligového poháru, tak to by přece ale mohlo nějaký pozitivní moment přinést, protože soupeři mohou být utahanější, přijdou určitě i zranění, přijdou karty v té vyhrocené části sezóny někdy od března dál. Určitě, jako podívejme se na Liverpool, kterým to extrémně prospělo, nebo můžeme se bavit o tom, jestli prospělo, neprospělo, ale jsou první v lize, hrajou Evropskou ligu, tam jako pošetřej tak nějak tu základní jedenáctku, takže já si myslím, že i právě Manchester United tohle jako může hodně pomoct, byť teda vypadnutí z ligy mistrů jako je nepříjemný, ale pro vás si myslím, že to je takový i malý vítězství, jako protože vy se potřebujete soustředit na ligu, abyste nějakou Evropu aspoň příští rok. Já jako chtěl bych hrát jako ligu mistrů, jo, ale no, tak to si myslím, že s tímhle kádrem právě nebylo úplně reálný, takže nebylo, ale jo, vidíme, Liverpool prostě, když by hrál Ligu mistrů, nemyslím si, že by byli teďka první, protože opravdu v evropské lize i pošetří hráče, ale i to nastavení je prostě, nemusí se tak soustředit, nehraješ proti těm špičkovým evropským klubům, a vidíme to na Arsenálu. Arsenál loni vlastně ty evropské poháry nehrál a byli vlastně, projeli ten Boxing Day jako suverénně a vlastně bojovali skoro až do konce o titul, a vidíme letos, že už jsou unavenější, že se jim až tak jak kdyby nedaří. Brighton, jak kdyby to sami, jo. Jediný teda, kdo je odskočený, je Manchester City. Ty ještě kdyby hráli dvě nějaký další soutěže, tak oni to stejně všechny porazí. Tohle je fakt strašně, strašně důležitý, ale teď, když si to vezmem, tak Aston Villa, ano, hraje evropské poháry, myslím si, že trošku spadnou, ale Tottenham nehraje, tam si myslím, že se to taky projevilo vlastně hlavně v té době, kdy měli tu kalamitu zranění, tak tam do toho, kdyby ještě hráli poháry, tak to je absolutní průšvih. Ale prostě, když se podíváme na to, že i West Ham, i Brighton, který vlastně hraje poprvé. A nebo Newcastle, jak to uškodilo Newcastle, ta Liga. Jo, ale teď jsem chtěl říct jako West Ham i Brighton, že jsou vlastně před United. Hmm. A to jsou vlastně navzdory tomu, jak to všechno je. A teď, když se člověk jako nedej bože podívá ještě na nějaká data z těch zápasů, protože jedna věc je, že United jako nehrajou dobře, co se týče nějakého projevu, člověk tam fakt hledá vlastně, jakým způsobem chtějí hrát prakticky celou sezónu. Byť jako Erik ten Hag vyhlašoval, jak budou nejlepší v té přechodové hře, v té rychlosti proti útoku, tak jako ty se tam nemáš v podstatě čeho chytit. A pak, když se podíváš na data, jako ty nejzákladnější, jako očekávaný gól a tak, tak si říkáš, ty vlastně oni mají štěstí, že jsou osmí. No, tam totiž ještě jedna věc, která je důležitá. Ano, Liverpool, Evropská liga, Aston Villa, ještě opatro níž, tak tam si mohou, zvlášť když se ti povedou první tři zápasy, tak si můžeš dovolit pošetřit hráče, jenomže United si to dovolit ve skupině Ligy mistrů nemohli, protože pořád hráli o bití a nebití, jestli eventuálně postoupí nebo ne. Takže pořád tam muselo hrát těch 14 hráčů, které má jako ty svoje vyvolené. Jako přesně, není to sranda, a ty se musíš vlastně každý 3-4 dny soustředit. Máš ten vrchol, už nesmíš ztratit Lize mistrů. Musíš to zvládnout, pak prostě hraješ Premier League, kde každý zápas je proti Lutnu je těžký, jo, ale tam je jako typický příklad, já vidím Newcastle, prostě oni byli vyladění, prostě fakt jim to šlapalo, hráli v extrémně velkém tempu, vlastně z 11. Ligu mistrů Premier League, a říkám, wow, to prostě jde zvládnout, no ale pak se to zlomilo a vlastně byli úplně vyčichlí, takže já věřím to, že kdyby i Newcastle nehrál Ligu mistrů, tak je vidíme daleko výš, a to sami i u Manchester United. Tak pravil Bobby Zlámal, a my se můžeme podívat na poslední otázku, která k nám dorazila a byla zároveň vybrána. Ptá se Zomba 890. Do sestavy Manchester City se pomalu vrací Kevin De Bruyne. Má tento hráč tak zásadní vliv na výsledky týmu, a případně jak moc se týmy v čele tabulky mají obávat stíhací jízdy Manchester City?
Když to vemu od spodu, tak si myslím, že se mají obávat teda srdce Kramensky. Už protože Citizens nemají nikoho na asijském nebo africkém poháru, takže kádr bude kompletní. Vrací se De Bruyne, vrací se Holland. Takže si myslím, že ten závěr sezóny, ta druhá polovina, bude ve znamení Manchesteru City, když se bavíme o honbě za špičkou. Naprosto souhlasím, no. Jako mohli jsme to vidět už v tom pohárovém zápase. KDB přišel na plac a už ho všichni hledali. Měl hned asistenci, jako je to rozdílový hráč. A jak říkal Jurgen Klopp, jako když se rozcvičuje De Bruyne, tak se jako třese celá země, že jo. A nemyslel to jako, že by nějak přibral nebo něco. Myslel to prostě tak, že je to tak obávaný hráč, který už má vybudovanou pozici v lize ve svém týmu. Takže já si myslím, že jako teď Manchester City zažije takovou tu klasickou jejich fázi sezóny, kdy jako přijde třeba nějaký 15-zápasový streak bez prohry a dotáhnou se na čelo tabulky, no. Já myslím, že tam velkou roli bude hrát opravdu to, že ten kádr bude pořád pohromadě, že jeden, dva, tři hráči nejsou pryč někde na kontinentálním poháru, ať už v Africe nebo v Ázii. A ukáže se, že to hospodaření se silami je přece jenom trošku na jiné úrovni. Myslím si, že Citizens má ne o moc, ale o něco širší kádr než třeba Arsenal. A ono to bylo vidět už v loni. A myslím, že se to ukáže ještě jednou, protože když poslouchám Artetu, že nějak ani nemyslí na nějaké další nákupy a přestupy hráčů do Arsenalu, tak si říkám, abyste zase nesplakali. Ne, jako já tady musím souhlasit, mě Manchester City připadá, že oni se rozjíždí, jak je na kolečku se přidává volume, tak oni takhle jako postupně a jak se přelamuje ten nový rok, tak tam jak kdyby přidají a tam zatnou. A tam jsou ty nejdůležitější zápasy. Všichni ví, že Manchester City postoupí ze skupinové fáze Ligy mistrů. Teďka to oni nějak plácají, jsou druzí třetí. A pak oni prostě přijdají do těch obrátek a myslím si, že Pep už tohle to má dobře zvládlý a ví, kdy vlastně na ty hráče přitlačit a ví, že to není na začátku sezony, ale že to je na konci sezony. To je jedna věc. A druhá věc, KDB a Erik Haaland. Prostě tahle dvojice, jestli bude zdravá a budou hrávat, až mi z toho běhám ráz po zádech a jenom si představím, kdyby byl v té bráně, jak KDB tam dává na Haalanda centry. Úplně prostě, co my ani v televizi nevidíme a Haaland si to vždycky najde. Tihle dva, to je za mě asi zaručený titul pro City. Jako, pojďme si říct, že tahle sezóna pro Manchester City je vlastně zatím definovaná tím, že jim neustále chybí ty klíčoví hráči. Oni se De Bruyne se zranil. V prvním zápase neodehrál ani poločas proti Burnley. A od té doby prostě vám z toho vypadával Rodri, tam většinou prohráli, když nehrál. Vypadával z toho John Stones, naprosto klíčový hráč, který jim de facto, nechci říct sám, ale hodně díky němu vyhráli finále Ligy mistrů, velmi těžké proti Interu. Vypadával jim z toho Grealish. Doku, jakmile nabral formu, tak se taky zranil. Jo, a takhle, když si člověk představí vlastně bez koho všeho, oni už dokázali vlastně dokráčet na třetí místo, mít na dostřel Liverpool, tak mám husí kůži úplně stejně jako ty. Na tom je krásný to, že ty jsi říkal, De Bruyne centruje na Haalanda, představu se, jak bych byl v té bráně. Já si myslím, že tomu De Bruyne mu úplně jedno, kde je tam nahoru. Ten by to hrál takhle s kýmkoliv. Může tam být Alvarez, ten to promění taky, že jo? Ale dobře, De Bruyne, když to ulítne o metr nahoru, tak Holandci tam si to tam vyskočí, že jo? Jako třeba na Aston Villa, že jo, kde ve skluzu vlastně zavíral zadní tyč. Přesně. Balon, přesně, který by jako nikdo podle mě jiný asi nestih. Jako, a ne, ta dvojka, když si jako začne rozumět, tak jsou nezastavitelný, jsou nehratelný. No tak Bobby by to měl ten center třeba. Že? Kdyby tam na to, že by byli do souboje s Holandem. Asi bych zůstal na lejně. Ty jsi mu říkal OTčko, ne? No, to by musel minout, ale u Haalanda jako, no, ke konci už nebyl takovou formu, ale říkám, já si myslím, že teďka oni budou nezastavitelný stroj a z těchhle dvou bych měl prostě největší strach a kdyby byl soupeřův trenér, ani bych nevěděl, jak se proti tomuhle útočné síle připravit. My jsme, doufám, pro vás připravili docela zajímavé odpovědi na vaše otázky, takže vás vyzývám, pište nám dál, ať další Premier Club Extra je opět plný zajímavých dotazů z vaší strany. My se opět budeme snažit odpovídat. Za dnešek a za spolupráci tady ve studiu děkuji Zdeňkovi Zlámalovi. Děkuji. Filipu Ravacovi a Karlu Tvarohovi. To je pro dnešek všechno a těšíme se zase na příště. Mějte se fajn.